Městská policie našeho města varuje před obchodníky s energiemi, takzvaně energošmejdy. Využívají nátlakové metody typu nově je v platnosti vyhláška, podle které musí občan podepsat novou smlouvu, jinak se vystavuje riziku pokuty. Tito obchodníci zároveň zneužívají mediálního obrazu, který se kolem dodavatelů energií a cenových růstů energií děje. Doporučují se následující rady. S nikým si nesjednávejte schůzky po telefonu. V případě, že po telefonu jednáte s nějakým obchodníkem, tak se vyvarujte souhlasu ano, který může obchodník považovat za uzavření smlouvy po telefonu. Nikoho cizího si nevpouštějte do bytu. Nenechte na sebe působit nátlak a manipulaci ze strany obchodníka. Nic nepodepisujte v časové tísni. Nikomu neukazujte své osobní doklady, faktury a bankovní výpisy. Podomní prodej je v našem městě zakázán. Pokud vám bude někdo nabízet výhodné smlouvy formou podomního prodeje, kontaktujte neprodleně městskou policii nebo policii České republiky.